Nedaleko za Kobylím se nachází kus krásné a jedinečné přírody. Před 5 lety zde vedení obce ve spolupráci s Evropskou unií a Státním fondem životního prostředí České republiky vybudovalo biocentrum Ostrůvek. To se nachází v historicky významné lokalitě. Nohama stojíme víceméně na dně bývalého Kobylského jezera. Kobylské jezero se v těchto místech rozkládalo až do poloviny 19. století a poté bylo úspěšně vysušeno, proběhly zde meliorační práce a voda byla odvedena do místní říčky Trkmánky. Vybudovali jsme biocentrum Ostrůvek z jednoho prostého důvodu, a to z důvodu zadržování vody v krajině. V současné době je té vody velký nedostatek a my jsme tady na 15 hektarech vytvořili soustavu rybníčků, tůní, různých biotechnických prvků pro zvěř, pro hmyz a pro další savce a zvířátka. Ohlasy veřejnosti na projekt jsou kladné. Ostatně biocentrum se také v době koronavirové těšilo hojné návštěvnosti. Poutavá prezentace místa, která se může pochlubit jedinečnou florou, určitě utkví v paměti nejen dětem, ale také jejich rodičům. Zajímavostí této lokality je výskyt několika druhů slanomilných rostlin. Po dokončení v roce 2015 jsme byli v očekávání, zda tyto slanomilné rostliny se na této lokalitě objeví. Do 2 let už jsme měli zprávy, že se první rostliny objevily a v současné době můžeme vidět jednotlivé zástupce, jak bujně rostou a můžeme se s nimi seznámit i na informačním panelu. Výskyt slanomilných rostlin je podmíněn silnou mineralizací spodní vody a ta je způsobena rozpuštěnými minerály, které jsou pozůstatkem toho třetihorního jezera, které bylo v podstatě slané. Starosta Pavel Kotík nás biocentrem provedl a upozornil na spoustu zajímavých prvků. Nyní se nacházíme u takzvaných osluněných tůní. Je to soustava tůněk, které mají, každá z nich má jiný parametry. Periodicky vysychají, ale v některých je vyšší hladina. Je to z toho důvodu, že každá část živočichů potřebuje jiné podmínky a my jsme jim je tady vytvořili právě tady těma 4 tůňkama. U jedné se právě nacházíme. Vidíte, že tady je krásně čistá voda a ten život v té tůně opravdu bohatý. Naší pozornosti neunikl ani takzvaný plazník. Tato zítka slouží plazům, všeobecně plazům, hadům, ještěrkám, k tomu, aby zde načerpali energii. Sluníčkem se kameny ohřejí a plazy potom čerpají energii tady z těch kamenů. Je to takzvaný plazník. Součástí projektu od letošního roku je také naučná stezka. Ta se pyšní poutavou, ručně malovanou infografikou. Tady toto místo bylo v roce 2015 dokončeno a v letošním roce jsme instalovali na toto místo naučnou stezku o 5 zastaveních, kde se návštěvník dozví o historii této lokality a dozví se zde také informace o životě v mokřadu. Určitě bych návštěvníky pozval hnedka k prvnímu panelu, kde je nádherně vysvětlena a znázorněna historie tady tohoto místa vlastně od doby Třetihor, kdy se zde rozkládalo Třetihorní moře. Je tam názorně ukázán život v Třetihorním moři a ta historie, která sahá až do poloviny 18. století, kdy to jezero bylo vysušeno. A na dalších panelech se mohou návštěvníci seznámit právě s tím životem v současné době, to znamená se životem ptactva, obojživelníků a dalších návštěvníků tady toho mokřadu.